Je Bismarckův výrok, že kdo je pánem Čech, je pánem Evropy, jen bonmotem nebo jasnovidným uřeknutím? Karel IV. Chtěl ve středu Čech vybudovat Nový Jeruzalém, politické a duchovní centrum Evropy. Jeho stavby, instituce a symboly tvoří promyšlenou, duchovně působící soustavu, pro jejíž iniciaci zajistil potřebné zdroje v podobě nejposvátnějších relikví světa. Jeho synové neuměli toto dědictví udržet a země se propadla ze slunečných výšin do hlubin náboženských válek. Ani ty však nezadusily duchovní sílu, kterou Karel vtiskl do tváře země. Působí na nás nějakým způsobem dodnes? Myšlenka ideálního státu, založeného na míru a spravedlnosti, provázela lidstvo už od antiky. V pojetí Karla IV. Však získala posvátný a biblický rozměr. Otevřeme knihu knih a nahlédněme do textu Apokalypsy, čili Zjevení svatého Jana, jenž odhaluje poslední časy lidstva i příslib nové společnosti. A já, Jan, viděl jsem od Boha z nebe sestupovat svaté město, nebeský Jeruzalém, krásný jako nevěsta, ozdobená pro svého manžela. A slyšel jsem veliký hlas od trůnu. Hle, příbytek Boží uprostřed lidí. Ani žalu, ani nářku, ani bolesti už nebude. Karel byl touto vizí fascinován. Chtěl ji uskutečnit už na této zemi. Praha měla být zrcadlovým odrazem tohoto ideálu, budovaného prostředky politickými i hospodářskými, ale i symbolickými a mystickými. Apokalypsa ho nazývá nebeským Jeruzalémem. Nejde o Jeruzalém v Palestině, místo Kristova života, ve středověku dobývané z rukou muslimů, ale o jeho duchovní otisk. Nebeský Jeruzalém, který sestupuje z nebe na zem, takže ho můžeme vnímat jako takové obrovské pečetidlo, které se otiskne do půdorysu země, tak Karel IV. Nechal zhmotnit v podobě nového města pražského. Karel také shromáždil největší sbírku tělesných pozůstatků dávných svědců a památek Kristova utrpení. Jejich očistná síla měla Čechy chránit v dobách zkoušek, které budou podle biblických vizí vznik ideálního státu provázet. Existují určité výklady, že ten panovník, který shromáždí kompletně relikvie Kristova utrpení, tam se stoupí Kristus v den posledního soudu. On věřil v posvěcující moc relikví a proto dal korunovat svého syna Václava IV. Již ve 2 letech, protože věřil tu posvěcující moc té české královské koruny, kde byl ten trn z Kristovy trnové koruny. Nový Jeruzalém měl být nastolen při druhém příchodu Kristově, kdy zanikne dosavadní chápání času a dojde k přeskupení atomů, zmrtvých vstání svatých a explozi pozitivní energie, která zničí veškeré zlo. Už ve 13. století se v českém rukopise díla římského filozofa Aurelia Augustina Civitas Dei objevuje malba nebeského města, za jehož hradbami jsou svědci. Mezi nimi i skupina označená jako Bohemy, tedy Češi. Tvoří svatý Vojtěch, Prokop, Václav a Ludmila. Je to šifra označující, že realizace Božího státu proběhne v srdci Evropy. Karel tento symbol města svatých opakovaně použil. Ve svatováclavské kapli a především na Karlštejně. Vědomě tak vzal duchovní budoucnost do rukou. Karlštejnská kaple svatého kříže neboli ostatku utrpení páně má skutečně naprosto promyšlenou ikonografii. Na nebeský Jeruzalém tam poukazují zejména ty obklady drahými kameny, ale také, řekněme, přítomnost těch hrotů, které odkazují ke Kristově trnové koruně. Bosý a pokorně klečící Karel v kapli obracel zrak k nebesům, na zlaté hvězdy, slunce a měsíc. Ty ale podle Bible ve svatém městě být neměly.
Výzdoba tím připomíná, že kaple ještě není očekávaným nebeským Jeruzalémem, pouze ho symbolizuje. Vyložení stěn kaple drahokamy odkazuje k biblickému popisu svatého města. Hradby jsou postaveny z jaspisu a město je z ryzího zlata, zářícího jako křišťál. Základy hradeb toho města tvoří 12 drahokamů. Ostatně ty drahé kameny jsou také byly zavěšeny na té mříži, která oddělovala tu kapli. Drahokamy tu představují svaté. Protože se hovoří o lapides vivi, o živých kamenech, z kterých se nebeský Jeruzalém skládá. Pro kapli bylo také vytvořeno 130 deskových obrazů svědců. Jsou uspořádány podle skupin takzvaných kůrů, jako jsou apoštolové, svaté panny nebo svatí rytíři. Hledí spoza hradeb svatého města, proto jsou viditelné jen horní poloviny jejich postav. Svědci tak jsou zároveň stavebními kameny města i jeho obyvateli. V prostoru kaple se setkáváme se všemi způsoby vyjádření vztahu k duchovnímu světu. Jsou to symboly, v tomto případě drahokamy, dále ikony, čili ideální zobrazení, a především relikvie, tělesné pozůstatky svatých osob. Je to skutečná Ecclesia Triumphant, tedy vojsko Kristovo, Militas Christi. A jsou to ty živé kameny nebeského Jeruzaléma. Někteří o Karlovi hovoří jako o posledním zasvěcenci na císařském trůně. Karel se snažil vytvořit ideální společnost. S tím ale měla Evropa trpké zkušenosti z poloviny 13. století, kdy jihofrancouzské kraje ovládly náboženské skupiny, které se označovaly Kataroi, řecky čistí. Obecně byli známí jako Kataři, z čehož vzniklo slovo kacíř nebo albigenští podle města Alby, které bylo jejich centrem. Ovládli šlechtu i veřejné instituce a vystupovali mimořádně krutě vůči všem svým oponentům, aby byli posléze neméně krutě vojensky potlačeni. Karel IV. Se ale extrémům vyhýbal. Nepatřil k blouznivcům, ale i jeho kroky počítali s možností, že konec věků může nastat prakticky kdykoliv. Založením univerzity učinil z Prahy středisko intelektuálního života a vzácné relikvie udělali z Čech nejvýznamnější duchovní centrum severně od Alp. Jak Karel očekával, svatí se zde při svém zmrtvých vstání shromáždí u chybějících částí své tělesné schránky. Tak se z Čech stane místo dostaveníčka nebeského vojska Kristova. Hradby města byly postaveny na 12 základních kamenech a na nich bylo 12 jmen 12 apoštolů Beránkových. Kdyby za Karla IV. Měl Kristus sestoupit opravdu při druhém příchodu, tak by to bylo pravděpodobně na Karlštejně, protože podle výkladu Mikuláše z Lyry, Kristus sestoupí tam, kde jsou kompletně shromážděny ostatky utrpení páně. Karel disponoval hlubokou spirituální inteligencí a mimosmyslovou intuicí. Je známo, že k rozvoji takových schopností je třeba, aby byl člověk na čas smyslového vnímání zbaven. Metoda pobytu v temnotě je k tomuto účelu používána v různých kulturách. Například pobyty ve tmě dodnes používají tibetští mniši jako svoji iniciační cestu, která jim otevírá jakési okno poznání. Takovou zkušeností Karel skutečně prošel. V dětství jej otec Jan Lucemburský dal na 3 dny uvěznit v naprosté tmě ve sklepení na hradě Lokti, aby jej izoloval od matky Elišky a šlechticů, kteří prý chtěli královice předčasně korunovat králem místo Jana. Vztah otce a syna byl komplikovaný i později. Na druhé straně je faktem, že Jan svou obratnou politikou usnadnil synovi cestu k císařskému trůnu. A právě hodnost císaře římského, znamenající prvořadé postavení mezi křesťanskými vládci, vzbudila v Karlovi pocit odpovědnosti za osud křesťanstva. Projevilo se to mimo jiné i v jeho silném vztahu k symbolům císařského majestátu, takzvaným říšským svátostinám, kde je ústředním předmětem svaté kopí, kterým podle legendy probodl Longin bok Ježíše Krista na kříži. Tomu svatému kopí se připisují různé magické i léčebné účinky a je to velmi složitý artefakt, do kterého je navíc vkován hřeb z kříže. Nadpřirozená síla kopí fascinovala během věků různé dobyvatele. Ve 20. století si ji chtěl přisvojit i Hitler a jeho němečtí nacističtí mágové.
Ve středověku kopí patřilo k takzvaným relikviím imperialis, spolu s dalšími uchovanými památkami na Kristovo ukřižování. Ale byly to i ony trny, které byly pocísněny Kristovou krví. A to je ten důležitý moment, který tam je, protože je to spojeno s Kristovým utrpením a panovník je tady skutečně považován za jakéhosi následovníka Kristova. Formálně byl císař vládcem celého křesťanského světa. V západní Evropě ale jeho titul vnímali jen jako ozdobu. Reálně vládl v soustátí převážně německých zemí, takzvané Svaté říši římské. Český stát v ní měl protekční postavení. Na českém území neplatili říšské zákony, jen zákony českého krále. Ten vykonával zcela suverénní zahraniční politiku, přitom však měl právo být jedním z volitelů císaře. Karel IV. Tuto pozici českého státu ještě zvýhodnil. České království pro něj bylo zázemím a východiskem pro politiku v říši. Zároveň se ovšem u Karla projevovalo i cosi hlubšího. Srdečný vztah k domácí tradici i jazyku. Prosadil, že na říšských sněmech mají být používány tři jednací jazyky, což impériu navrátí univerzální rozměr. Vedle němčiny také italština a čeština. Je známo, že Karel byl v 7 letech poslán svým otcem k francouzskému dvoru. Původně byl pokřtěn Václav, slovanské jméno ale Francouzi neuměli vyslovit. A tak začal používat jméno Karel, Charles, po svém strýci, francouzském králi Karlovi. V autobiografii Víta Karolí píše: ve Francii jsme i rodnou řeč naši zapomněli, ale později jsme se jí zase naučili, takže mluvíme jako každý jiný Čech. Kde se ale v Karlovi v cizině probudil vztah k národu? Jistě ho ovlivnili osobnosti z Čech, možná silně vlastenecky cítící pražský biskup Jan IV. Z Dražic nebo sama Karlova matka Eliška. Ale obecně lze říct, že to bylo jeho silné vědomí toho, že je vlastně pokračovatelem přemyslovské tradice a přemyslovského rodu. Eliška byla sestrou zavražděného Václava III., jímž roku 1306 rod Přemyslovců takzvaně vymřel po meči. Přemyslovci ale disponovali císařským privilegiem, které jim potvrzovalo dědičnost i po ženské linii. To byla tehdy v Evropě výjimka, která našla obdobu až v novověké vládě Marie Terezie v 18. století. Eliška tedy byla nositelkou dynastické posloupnosti. Její syn Karel, po otci Lucemburg, byl stejnou měrou také Přemyslovcem, tedy Čechem. Nejen fakticky, pokrevně, ale i právně, se všemi důsledky. Elišku to vedlo k velmi sebevědomému vystupování, což bylo příčinou sporů s manželem Janem. Byla to asi ona, kdo pomocí listů a knih formoval Karlův vztah k domovu. Zároveň byl ovlivňován pařížským dvorem, kde získal potřebný rozhled. Po roce 1347 usedl na českém i římském trůně, byl tedy současně císařem i českým králem. Symbolicky to vyjadřoval zvýšenou úctou ke svým předchůdcům na obou trůnech, ke Karlu Velikému a ke knížeti svatému Václavovi. Na Novém Městě zřídil instituce, které měly zkoumat dědictví křesťanského západu i východu. Konvent Karla Velikého a staroslovenský Emauský klášter. Češství Karlovi splývalo se slovanstvím a vyvolávalo v něm vize rozšíření impéria na východ. České panovníky chápali jako pokračovatele dávných králů Velké Moravy, které podle jeho názoru podléhalo i Polsko a Rusko. Zvláštní místo v tom patřilo svatému Václavovi. Jemu Karel zasvětil korunu a kolem jeho hrobu vystavil monumentální katedrálu. Duchovní energie katedrály dokázala v průběhu staletí odrazit i ataky dekadentních architektonických experimentů. Svou pozornost Karel věnoval i císařskému dědictví. Založil Karlštejn z kaplí svatého kříže jako stělesnění hradu svatého grálu, mystické ohnisko království i celého svatého impéria. Jeho poklady nechával jedenkrát ročně vystavovat v Praze, v dřevěné věži na dnešním Karlově náměstí, kde byla pak vybudována kaple těla a krve páně. A bylo to tak úspěšné, že si postupně nechal pro to vystavování u papeže stanovit zvláštní svátek. Jmenoval se svátek kopí a hřebů. Slavil se každý rok v první pátek po druhé velikonoční neděli.
Byla to jedna z největších duchovních poutí tehdejší Evropy. Jednou se v Praze sešlo 100 000 lidí, což bylo dvakrát více, než tehdy Prahu obývalo. Můžeme si to představit dnes, jako kdyby přijeli 2 miliony turistů se na něco podívat. Karlova zbožnost byla hluboká a osobní. V mládí měl sen, ve kterém viděl, jak anděl zranil mečem v intimních partiích jeho příbuzného, vévodu z Vier. O několik dní poté byl vévoda skutečně takto zraněn a po třech dnech zemřel. Karel byl od té doby považován za jasnovidce. Osobně to ale vnímal jako výstrahu. Býval totiž nadšeným účastníkem turnajů. Papež Kliment VI. Ho varoval, že ohrožuje své zdraví. Karel na to nedbal. Na podzim 1344 byl ovšem vážně zraněn, došlo ke zlomení krční páteře a dolní čelisti. Jen díky genialitě svých lékařů úraz přežil. Trpěl pak bolestmi a deformací páteře i obličeje. S odstupem doby to považoval za boží zásah a navždy opustil lehkovážné zábavy. Jako dítě své doby věnoval ovšem Karel důvěru také alternativním duchovním praktikám, zejména astrologii. Je velmi dobře známo a doloženo, že mnohé státnické činy, které Karel IV. vykonal v okamžicích, které byly dlouhodobě plánovány podle postavení hvězd. Ať už to bylo založení Karlova mostu, položení základního kamene katedrály svatého Víta nebo založení Univerzity Karlovy. Poznatky Karlovy doby vyjadřuje výzdoba pražského vítězného oblouku, staroměstské věže Karlova mostu. Věž je proto plná symbolů a rozdělená na 4 stupně. Ta nejspodnější část je sféra Země, nad ní je sféra Měsíce, nad ní sféra Slunce a pak sféra hvězd. Je to redukce na takzvaná luminária, to znamená na to, co osvětluje nás tady na Zemi. Současně byl v sochách a erbech vyjádřen systém hodnot a moci ve středověkém myšlení. Pohlédnete na tu věž nahoru, tak se díváte k Bohu, přes ty světce se dostanete k panovníkům, přes panovníky se dostanete k těm zemím, což jsou vlastně ty instituce, a pod těma institucema je ten lid, který prochází vlastně pod tou věží. To znamená, že ty lidi, kteří tam chodí, jsou vlastně součástí toho výjevu. Most byl zasvěcen svatému Vítu, dávnému mučedníku, jehož ostatky kdysi svatý Václav uložil v Praze. Karel svatého Víta připomněl sochou ve výzdobě věže, ale hlavně takzvaným slunovratovým mystériem. V den letního slunovratu, který ve středověku připadal na Vítův svátek 15. června, lze při pohledu od staroměstské mostecké věže pozorovat, jak slunce na obloze projde nejdříve věží nad hrobem svatého Václava, pokračuje do lucerny věže nad hrobem svatého Vojtěcha, aby nakonec zapadlo do míst, kde jsou uloženy ostatky patrona katedrály i mostu svatého Víta. Ten slunovratové mysterium je taky něco, čemu říkáme vlastně dynastický podpis, protože slunce je Lux a Burg je hrad, to znamená, že to je vlastně Lucemburg. Do plastik ve výzdobě věže Karel zakomponoval ještě jedno slunovratové divadlo, reprezentující jeho vztah k rodovým tradicím. V horní části najdete sochu schouleného lva. Ten lev má jen jeden ocas, protože to je rodový lev lucemburský, nikoli český. Pod ním je erb Přemyslovců, svatováclavská orlice. A v době toho slunovratu v pravé poledne se protáhne stín toho lva a dotkne se té orlice. Je to jenom ten jeden den v roce a jde vlastně o spojení těch dvou rodů, z kterých vzešel Karel IV. Karel se tím přihlásil jak k Lucemburkům po otci, tak k Přemyslovcům po své mamince. 8. března 1348 Karel zakládá pražské Nové město, které má představovat otisk nebeského Jeruzaléma. Již mnozí badatelé před dávnými časy si všimli, že mezi těmi dvěma městy je řada styčných bodů, ale ve skutečnosti to vyjde najevo, až když uděláme s půdorysem Nového města tu transformaci, že ho obrátíme zrcadlově, jako otisk toho sestupujícího města. Najdeme pak četné analogie, kdy Vyšehrad odpovídá hoře Sion, Štěpánská ulice Jeruzalémské cestě k bráně svatého Štěpána. Některé kostely v Praze jsou k sobě dispozičně postaveny, jako jsou kopečky v Jeruzalémě. A kostel svatého Longina Golgotě, kde voják Longinos probodl Krista.
On otiskl nebeský Jeruzalém i do znaku Prahy, protože ty tři věže a otevřená brána, zdi z bílého zlata, to je přesně, odpovídá popisu nebeského Jeruzaléma ve zjevení svatého Jana. Záměrem této symbolické nápodoby bylo vytvořit ideální prostředí pro nový příchod Krista na zem. To vše Karel vtělil do české svatováclavské koruny, kterou nechal nákladným způsobem vyzdobit. Koruna vychází z přemyslovských vzorů a je asi přepracováním staršího klenotu. Trvale byla uložena na lebce svatého Václava, odkud směla být snímána jen na jeden den při korunovaci. Korunovanému králi se tak mělo dostávat pomoci z duchovní sféry. Do koruny byl také umístěn trn z Kristovy trnové koruny, čímž se stala i relikviářem. A kdo by s ní nevhodně nakládal, měl být stižen kladbou. To znamená, že panovník je jakýsi vikárius Christi, je zástupcem Krista na této zemi, protože tam má prostě ten trn z Kristovy trnové koruny. Tvar a výzdoba koruny odpovídají popisu svatého města. A 12 bran je z 12 perel, každá z jediné perly. A náměstí toho města je z ryzího zlata. Největším pokladem země byl ovšem pro Karla takzvaný korunovační kříž Království českého. Jde o vlastní zdroj onoho vyzařování, kterým je Karlovo dílo protchnuto. Zlatý kříž s prosklenými částmi, skrze které je vidět relikvie Kristovy smrti. Symbolicky je zvěčněn v plánu rozmístění pražských kostelů. Jedno rameno kříže tvoří linie spojující svatovíckou katedrálu s kaplí svatého Longina na Novém městě. Druhým ramenem je linie kostelů svatého Klimenta v Petrské čtvrti a Filipo-Jakubského kostela na dnešním Smíchovském břehu. Na středu obou linií je starobylá románská rotunda zasvěcená svatému kříži. Kde je ale velké dobro, tam se stahuje i silné zlo. Jak píše spisovatel Aleš Česal, projekt nebeského Jeruzaléma, ráje na zemi, byl těsně před dokončením, ale ďábel se ukázal být silnějším, než se zdálo. Karlův nástupce Václav IV. Nedokázal otcovo dílo udržet. Karel mu přitom cestu k vládě připravoval. Za českého krále ho dal korunovat už v batolecím věku, čímž porušil i vlastní zákon. Podle známé kronikářské zmínky přitom malý Václav pokálel oltář. Komická předzvěst katastrofy. Ono o Václavu IV. Se říká, že to vlastně nebyl úspěšný král, protože to celé skončilo tím dost divokým husitstvím. Ale na druhou stranu, myslím si, že je trošku neprávem upomíněno to, že on spoustu těch věcí, které Karel IV. Začal, vlastně dokončil. To se týkalo Karlova mostu i velkolepé stavby Mostecké věže. Ovšem zatímco Karlovy postoje vycházely z vědomí kontaktu s Bohem, s Václavem to bylo jiné. Hodnoty přebíral ze svého okolí. On neměl ten hluboký mystický prožitek zatím. Václav IV. Byl skutečně složitou osobností a příznivcem magie. Jeho osobní symbol ledňáčka v točenici je ezoterním znamením odkazujícím k přírodnímu pohanskému věku. V době sporu dvou zvolených papežů se dostal do konfliktu s pražským arcibiskupem Jenštejnem. Ten prý měl mystickou vizi papeže, kterému předává klíč od nebe a země Satan. Celý rozsah vidění zůstal utajen, ale Václav IV. Ho chtěl znát za každou cenu. Jenštejn mu uprchl. Nechal tedy zatknout jeho tajemníka Jana z Pomuku a po tvrdém výslechu ho dal svrhnout z Karlova mostu a utopit. Jméno Janova rodného města se později změnilo a dnes je proto známý jako Jan Nepomucký. Karlem očekávané zmrtvých vstání svatých se v Praze nekonalo. Konec středověkého světa však nastal. Přivodil ho chaos za vlády Václava IV., kdy v důsledku dekretu Kutnohorského skolabovala univerzita, papežské schizma ochromilo církev a v zápětí vypukly husitské bouře. Jejich počátky připomínají dva mučedníci. Zmíněný Jan Nepomucký, utopený prchlivým králem, a mistr Jan Hus, upálený odpůrce nelegálně svolaného kostnického koncilu. S obou se staly symboly a náš národ tak má dvojí dějiny. Jedny jsou psány českými protestanty, kteří se na Jana Husa odvolávají. Druhé zastávají katolíci ctitelé Jana Nepomuckého.
Dvojí tradice reprezentovaná vodou a ohněm, což je symbolicky vyjádřeno plamenou orlicí svatého Václava a vodním ptákem, ledňáčkem Václava IV. Krev je nositelkou životního ohně. Krev a voda vytryskly společně z Kristova boku na kříži a skanuly do nádoby kalicha. Nebeský Jeruzalém na zemi se Karlovi trvale ustanovit nepodařilo. Ale jeho do zlata a drahokamů zakletá šifra trvá v Čechách dodnes jako příslib a výzva. Dědictvím Karla IV. Je nadčasové vyzařování, které je zdrojem neopakovatelné atmosféry Prahy. Možná se Karel dopustil chyb, ale jeho dílo vytvoření mohutné říše bez jediné expanzivní války nemá ve světě obdoby. Může být zdrojem naší hrdosti a vzorem ostatním národům. Karlův korunovační kříž, duchovně i hmotně spjatý s křížem Kristovým, je zobrazen v tlapách královského lva na špici katedrály a stále vyzařuje energii nebeského Jeruzaléma. Je to jistá ochrana a příslib velké budoucnosti. Základy jsou položeny. Ve vytržení ducha mě anděl vyvedl na velikou a vysokou horu a ukázal mi svaté město Jeruzalém, jak sestupuje z nebe od Boha, zářící Boží slávou. Jeho jas jako nejdražší drahokam a jako průzračný křišťál. Další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.